smrdí hovnem. Und ist er hier? Hier vorne, da ist der große Weihnachtsmarkt, der große Christbaum. Weihnachten. Co to je? Ej, ty smrdíš hovnem normálně. Hey, da kannst du schön sitzen. A co to je? Kannst du Foto machen. Weihnachtsmarkt. Nikam šli. Wir müssen jetzt hier über die Straße, hier vor, rechts und hier. 5 Minuten. Jo. Der große Weihnachtsmarkt. Ty máš nádor na mozku? Nee, hier. Ty máš nádor na mozku, to je jasný. Jo, já vím, že máme si tady. Tady se nesmí sedět. Da ist der Weihnachtsmarkt. Speak English, speak English. Nee, ist er nicht. Da Ist ist er der nicht? große, da drüben großer Markt. Weihnachtsmarkt. Weihnachten. Oh. Murto. Já nevím, co po mně chceš, kurva, ty vole. Da müsst ihr hin. My máme jako odejít, jo? Máme koukat po Vánoci. Gerhard raus. Nur 5 Minuten. Bloß hier vor, über die Straße drüber weg. Und da ist der große Christbaum. Hier, Ja. so alles aufgebaut. Mensch. Co to furt po mně chce? Já si vás natočím, ty jo. Hier rüber Hej, ty jsi hustá, ty vole. Ale mu nácivu. Vole, co to ona? Hele, ty máš dítě. Já nevím, co po mně chce. A ty vytáhne pistoli a zabije mě, ty vole. Jak se řekne proč? Wann kommst du? Proč? Proč nás tam taháš, vole? Ona nás tahá někam na vánoční trhy. To je blbá, vole. Viď? Čum si Já nálali. to nechápu. Zwei Nachmal, vole, co to? Co? Dám. Wie alt bist du? Jo, ja. War der schon? Jasný. Englisch. Mama mě na to přiletěl ptát. Hier, Russisch. Škola, Jo. Russisch. Škola. Russisch. Jak se řekne německy ta naše škola? Peťo, jak se řekne střední škola naše? Je to ekonom. A jak se řekne... Ekonomy. Hej, já jdu pryč. Ale wir sind, my jsme. Ne, jak se řekne my jsme? Wir sind studieren. Studieren. Ja. Tschechisch Republik. Alles Gute, wa? Tak to je mazec. Tak mi dal fakt super, vole, jak jsi tady proletěl.